Tak tohle je Yamaha XSR 900, teď jsem na ní najel 3600 km a chtěl bych se s váma podělit o moje zkušenosti. Tohle je Yamaha XSR 900, je to modelový ročník 2016, je to motorka, co je na trhu 2 roky. Vychází z řady MT-09. Oproti MT-09 a 7 a případně XSR 700 je tvrdší a sportovnější. A navíc přichází s tady tím nádherným retro designem, samozřejmě to je věc vkusu, ale mně se to teda strašně líbí. Jsou tady klasické prvky, jsou tady nádherný kulatý světlo, bohužel tady teda nejsou ručičkový budíky, což mě vadí. Jsou tady takovýhle poctivý, hliníkový, fakt masivní části. Je tady krásný hliníkový rám. Bohužel plastová nádrž, respektive plastový kryty nádrže, ale prostě fakt jako celek se mi to hrozně líbí. Jsou tam některé věci trošičku kontroverzní, to je třeba tady ty kaslíčky, v jednom jsou tuším spojistky, v druhém není asi nic, je na druhé straně taky další, to jako mi nepřijde úplně super. Podobně je na tom třeba zadní světlo je objektem fakt, to je taková ta typická věc, která rozděluje lidi na dva tábory. Půlka lidí se to strašně líbí, půlce lidí se to nelíbí vůbec a připadá jim to, že máte vzadu přední světlo. Světlo oceňuju, že zkrátka je hodně bezpečný, je fakt strašně moc vidět a když v noci s tím zrzdíte, tak osvítíte celou silnici. Když se podíváme na motorku, má výšku sedla 830 mm, takže poslouží i lidem výšky, jako jsem třeba já mám 193 cm. Poslední hmotnost 195 kg, takže je to fakt drobek a to cítíte už na stojánku, když tím manipulujete na místě a potom za jízdy, teda to je úplná nádhera. Je to fakt strašně, strašně mrštá motorka, se kterou je extrémní sranda. A právě proto jsem si ji koupil, jedna kvůli tomu podvozku, ale samozřejmě kvůli tomu motoru. Ještě když zůstaneme u podvozku, mám tady takovouhle pěknou hliníkovou, fakt nádhernou hliníkovou kyvnou vidlici. Kola jsou standard 17, 120, 180, tomu není moc co dodávat, možná kromě designu, nádherný hliníkový rávky. To se mi fakt hodně líbí. Samozřejmě brzdy, standardní Yamahy, brzdí to úplně v pohodě. Je to takový nadprůměr pocitově. Prostě nejsou to M50 Brembo, ale připadáte si na tom opravdu bezpečně a zastaví to, nevadne to. Jako funguje to skvěle. Ten výfuk, tohle je teďka standardní výfuk, který tady Yamaha na tom fúzovkách předvádí. Takhle zezadu vypadá docela v pohodě, ale když se na to koukám z boku, to jako umím si představit, že by to bylo hezčí. Samozřejmě je to kvůli nějakým, jsou to nějaké ústupky euronorma, ale dá se s tím jako žít. Co vadí, jsou ty svody, které nejdou udržet úplně čistý. Pokud na tom jezdíte trochu často, tak fakt budou vypadat takhle. A proto bych možná přemýšlel o nějaký výměně. Je tam v katalogu pěkný Akrapovič, tady zdvojený, kompletní včetně svodu. A dokonce přidává i nějaký samozřejmě nějaký koně, točivý moment. Ale ta cena 39 tisíc, standardní cena 39 tisíc není úplně něco, do čeho bych teďka chtěl investovat. Podvozkově ta motorka je hodně tvrdá, ale samozřejmě není to nějak nepříjemný, dá se na tom úplně v pohodě jezdit i na českých silnicích, ale důležitý je, že ten podvozek dává opravdu hodně informací řidiči, ty informace, které potřebujeme, o tom, jaký máme pod sebou povrch, jaký je sklon zatáčky, dává velkou jistotu. Ta motorka fakt neuhne, ten celý rám, ta motorka se prostě samozřejmě nerozvlní, když přejede nějakou třeba příčnou nerovnost, což je velice důležitý a velmi bezpečný. A jenom to umocňuje ten pocit, který z té motorky máte, když na ní jedete, a to je pocit, že musíte jet rychle. Ta motorka je prostě dělána na to, abyste jezdili rychle. Je to takový městský závodák, který fakt jako má velké přednosti ve městě, ale hlavně mimo město. Fakt ty okresky, zatáčky, třeba tady na Kanárských ostrovech. Tady je zatáček úplně nekonečno a tady se ta motorka cítí fakt skvěle. Co je ale na té motorce úplně nejlepší, je samozřejmě ten motor. Tohle je tříválec, 900, respektive teda konkrétně 850 kubíků. Dává to asi 115 koní, což je docela slušný. A 87,5 Nm točivého momentu, což je tak jako obvyklý na tenhle ten objem. Co ale není úplně třeba obvyklý, je to, jakou to má charakteristiku, když se podíváte na tu křivku, je skoro statická a 80% toho točivého momentu je k dispozici prakticky úplně pořád, od 3000 do 11 200 otáček. A fakt, já jsem si tuto motorku koupil, protože podle názoru mnoha lidí v Česku i v zahraničí je to teďka jeden z těch nejlepších motocyklových motorů, který vůbec je. O čem to je? Je to trošičku o pocitech. To má jenom 115 koní, ale jako spousta motorek má 110, 115 koní, ale chová se úplně jinak. Z tohohle naopak máte pocit jako z ořád silnější motorky, která je nesmírně zábavná.
co ten motor předvádí ve všech těch otáčkách od 2000 do 11000 je prostě neuvěřitelné. Strašná zábava. A pokaždý, když se pojedete projet, přijedete úplně vysmátý. A někdy ani nemusíte jako letět 200 a v nějakých prostě úzkých zatáčkách 80 na dvojku, na trojku, tak strašně ta motorka je hrozně obratná a opravdu to, co vám nabídne z těch řidičských zážitků, je prostě něco, co má velkou hodnotu. Má to takový docela uhlazený zvuk jako čtyřválec. Dokonce někdo by asi řekl, že to je čtyřválec, když se na to teďka takhle podíváme na stojánku. Ale cítíte to tam? To přeci jenom je řízlý tím zvukem toho dvouválce, jo? Je tam prostě taková jadrnost, kterou ten čtyřválec třeba v sobě nemá. A podobně je to i při té jízdě. Jo? Fakt jako zatáhne to o 2000 velmi slušně, ale ne tak jako dvouválec. A má to super špičku, je to fakt strašně zábavný vytočit až do omezovače, který je poměrně vysoko, 11200 otáček, ale zase ne jako u čtyřválce. Ale mě tohle to fakt vyhovuje jako skvěle, protože v těch nejčastějších rychlostech mezi 70 a 140 ta motorka je prostě nepřekonatelná, zrychluje jak blázen, furt se zvedá na zadní a je prostě strašně zábavná a pořád vás popahání, abyste jeli rychlejc. Tohle je možná takový jako jedno z mínus tady té motorky. Fakt není na kochačku. Pokud chcete jezdit ve dvou, tato to vůbec není zas tak moc hodný, ale pokud chcete jezdit ve dvou a někde se kochat 60-70, ta motorka vás nenechá. Z jednoho prostého důvodu, jednou si bendnete o plyn, ta motorka se zvedne, extrémně rychle vystartuje a vás to, prostě vám to pak nedovolí už jezdit jinak, než tak, že za to budete pořád brát. Fakt se na tom velice blbě jezdí pomalu. Ale musím říct, že jsou fakt jízdní režimy, kde ta koncepce v kombinaci s tou převodovkou není ideální. Najednou vracečku do prudkýho kopce otevře se prudký dlouhý stoupání a vyjedete na dvojku 40, dáte plnej, tak to je zrovna chvíle, kdy ten motor jako ruce neutrhne. Je to tím, že tam je zrovna třeba 4000 otáček, konkrétně třeba 40 koní a při těch otáčkách najednou je tam takový hluchý místo a v 6000 teda se to sebere neuvěřitelně a většinou, když jdete to na dvojku, tak to potom jde na zadní a ten zátah je jako velmi slušnej. Ale z těch 40 do kopce za nějakou zatáčkou si myslím, že skoro jakýkoliv dvouválec nad 600 kubíků tomu ujede. Je to daný převodama. Ta motorka má velmi dlouhý převody. Ukazuju na pro vás. Vyzkoušel na německý dálnici a na trojku to udělá 180, což je na takovýhle motor, na takovýhle okres, street, bych řekl, že je zbytečně moc. Na čtyřku 200. A to jsme jako už samozřejmě blízko maximálky tady té motorky, která je 215. Udělá to na 6 při 7000 otáčkách, kde má omezovač. Já jsem teda pro vás ještě změřil, že když v těch 215 podřadíte na 5, tak to jede dál, protože ta 5 omezovač nemá. Nebo respektive má, ale až na tom maximum těch otáček 11200, kde to jede zhruba 230. Takže pořád ale říkám, na 4 200, na 5 230, to jsou jako dost zbytečně dlouhý kvalty. Takže jediná asi úprava, kterou bych na té motorce udělal, je právě změna toho převodu a možná bych přidal zhoubek dozadu. Tak jo, jinak asi bychom se měli podívat, jak to jezdí. Tak, já jsem teďka s Successorkem na takový, skoro bych řekl, motardový trati. Hodně úzká silnice a hodně rychle poskládané zatáčky za sebou, když jsou velice prudký, do kopce úžasný místo. Tak se pojďme podívat, jak se tady motorce bude dařit. A jak se člověk na takový motorce tady vycítil. No, vypadá to zatím, že skvěle. Fakt, ta motorka jak je lehoučká, máte krásně překlápět. Tak si člověk fakt užije zábavu. Ježišmarja. To je úžasný. Yes. Tohle to je něco, hoši. Já jsem tady teda svodidla, takže nebudu to asi úplně přehánět. Brzdy podržej člověka, jako na ten zadek, ten ABS nastupuje velice rychle, zbytečně rychle, ale jinak má člověk v těch brzdách jistotu, fakt jo. Je jedno, co tam pošlu, ty brzdy se s tím poraděj. Jo. Já jsem tam ani neměl Ačko, takže já si tam teďka hodím Ačko. Uvidíme. Oh, yes. Oh, tady opatrně mohlo by tady vyjet auto. Hej, hoši, tohle to!
tuhle pasážu fakt rád a na XSR-ku se ukazuje, že to je jedna z nejlepších kombinací. Jak jsem mluvil už v tomhletom pořadu o... tak tohle to teda... Tady ten tříválec hrozně moc hodí. A jak jsem mluvil o tom, že mu někdy trošku chybí na dvojku výkon, tak tady mi to teda ani trochu nepřipadá. A ten výhled. Za chvilku nám zapadá sluníčko. Úžasná věc. Tak tohle to je hustý, to je hustý. Pojď holka. Oh. Hej, já mám prostě několik pocitů z toho, jo. První, to pak se cítím skvěle, to je jasný. A druhá věc, ten adrenalin, to je... Ale taky mě fakt bolí ruce. Já jsem četl v nějakých recenzích, že to tahá strašně za ruce, že vám to vytahá ty ruce. A já jsem to bral jako samozřejmě takový přirovnání, který není úplně doslovný, ale fakt je doslovný. Mě prostě hodně bolí ruce. Díky, kámo. Tak to fakt to tahá. Excelentně. Dvojka od 6000. To je... Už se fakt na tom přežal na klub. Ta motorka mezi 5 a 8 tisíci. Nic tomu nemůže konkurovat. Samozřejmě v úvozovkách, ale v tady tý kubatuře, tady v tý kategorii ten tříválec prostě králuje. V tom středním pásmu úžasný. Tohle bylo hezký svedení. Yes. Tak já si dám ještě kousek, já to vlastně nedávám, já musím ještě jezdit. Už jsem to měl natočený, ale prostě ještě to kousek protáhnu, protože tenhle den by neměl nikdy skončit. Božínku můj, to je motorka za 250 tisíc. Se vám vrátí několikrát, protože to, co vám nabídne, vám určitě v životě chybělo. Stejně jako mě. Ale to je dobrý. No dobrý, no. Takhle bych mohl říct celý den, to prostě... Oni na mě čekají kámoši. Tady... Ach jo, vaši XSR-ko 900, fakt dobrý, fakt jsem rád, kupoval jsem si s nějakýma očekáváníma a ty byly do puntíku splněný a určitě ještě v některých hovorech předčený, fakt velice dobrá koupě. Takže co říct závěrem, pokud se vám líbí tady ten design, tady to moderní retro a pokud hledáte fakt sportovní motorku, tak tohle je rozhodně dobrá koupě. Momentálně stojí 249 tisíc v nějakých slevách. Jaký jsou alternativy momentálně, pokud jsou takové dvě cesty, které vám se můžete vydat. Pokud vám fakt záleží na těch jízdních zážitcích, pokud fakt hledáte něco, na čem se budete extrémně bavit, tak bych zvážil KTM Duke 790, to je novinka tohohle roku, která fakt po té stránce zábavnosti možná bude ještě větší pecka, i když samozřejmě jsem na tom ještě nejel. Pokud zase naopak se vám líbí ty vlastnosti toho retra a hledáte něco, nějakou klasiku, tak bych rozhodně se díval po Kawasaki Z900 RS. To je další novinka tohohle roku, nebo pro rok 2018, která neexistovala, když jsem si kupoval tuhletu motorku. A kdybych si dneska vybíral, tak bych určitě na tady ty tři modely se díval. Tak jo. A teď už jede týrák, takže končíme. Tak zdar.